Ale my jsme technický typy, píčo, se podívej. Jste chtěli tak šikovný kluky, holky, tak Instagramy máte, tak nám můžete napsat. Myslím, že tady něco fajruje, vole. Já už si asi nedám. No, jdeme vařit. Máme tým 1, tým 2 a máme budget kilo. Máme tým 3. Tým 3 za kamerou. Ale vy jste tým jako 1. A já jsem 2. Jakože jsme jedničky. A ty jsi 0. Prostě klasicky 4 nuly na kapotě a 5. za volantem. A hlavně, že to máš taky, vole. Debile. Takže, já jsem to předtím schovával. To je první ingredience. To je druhá ingredience. Nic, to je pro mě, protože předpokládám, že se z těch vašich píčovin nenajím. No a tohle je třetí ingredience a tady je čtvrtá ingredience. No, já jsem si říkal, že vám dám specialitu, No. takže tady mám rybí prsty. Až prdel, ne? A jako přílohu jsem vám dal kukuřici. Já vím, proč jsem si bral ty párky, kámo. Já vím, proč jsem si... Mně přišlo, že to bude málo dochucený. Jsem koupil ještě koření na ryby. Všechno, Jo, ne? ještě něco, ještě jednu speciální věc. Pedigree junior. Jako takový sladkou tečku nakonec. OK. Počkej, víš, co by bylo dobrý? Vzít nějaký klacíky. Ne, dáme to bez pepa, toho, kámo. jako to. Dej sem to pepo. Můžeme stavit konstrukci, víš teď. Že si připadám, jak bych naklepával nějakou kundu, kámo. Bude, vole, už bude. Jo, už seš? Už je. Mně se to moc nelíbí zatím. Mně se to líbí až. Já se k tomu nebudu vyjadřovat tady v té situaci. Tomo, takový zálesáci, to jsem tak neviděl někde. Ale my jsme technický typy, píčo, se podívej. Když jste chtěli tak šikovný kluky, holky, tak Instagramy máte, tak nám můžete napsat. A my vám takhle klidně My vám uvaříme. spálíme jídlo klidně, v pohodě. Není problém. Padla tady taková obava, co když Kikinovo jídlo bude fakt dobrý oproti tomu našemu. A já mám na to ultimátní argument. Kikin si v podstatě koupil polotovár. To není pravda. No to teda je. Podívej, jak jsem si to připravil, vole. Jak jsi to vyskládal z té krabičky. Já vám říkám, že to bude stát za to. Že normálně vám to fakt bude chutnat. Jo. Počkej. Vypadá, kdybys tam nasypal. Ano, jednu jsi vynechal, ano, správně. Zde jsem No nachystal kámo, to vole, taký fire, vole. krásnou, I tam ten byl moc, velice víš. krásnou pochutinu pro mé kluky. Říkám tomu asi rybí speciál. Nic lepšího mě nenapadlo. Tak já jdu na první test. První kousanec. Běž na to, běž na to. Já se hnedka připojím, kluci. Tak já si to dám ještě ohřát, vole. Protože to je studený. Já už si asi nedám. Něco na to. To je fakt hnusný, kámo. No nic, hoši, asi pojedem pak na Mekáč. Takovou specialitu jim nachystám, ty vole, a oni to nežerou. Co by za to dali, vole, děcka pičo v Africe? Nic, protože nic nemá, já vím, ha. No za tohle to by fakt nic nedali, kámo, to by nežrali ani oni. To ti říkám, No, že by žrali. Mm. Pane Bobrovský, řekněte nám vaši upřímnou recenzi. Já- Luke, ještě než začne mluvit, podej mi Au do piče! ten nůž, prosím, jenom. Upřímná recenze na toto jídlo. Myslím si, že Gordon Ramsay by neuvařil lepší chálec, než je tady toto. Já si taky myslím. Tvoje upřímná recenze. Trošku studený. Ještě něco? Tak to bylo hrozně dobrý, pane. Výborně, děkuji. Můžete odejít s tím nožem. Ne. Musíme to dělat na mírném plamínku. Žádná, vole, žádná zbrklost, kiky. Dobře. Hoši, vole. Myslím, že tady něco fajruje, vole. No, Co bychom dělali bez žen v kuchyni? No asi to, co děláme teďka, bychom jezdili na Meka. Kameraman? Recenze, jo. Tak zkoušíme teda, jo. A jak se jmenuje tento pokrm? Lukoho opárek. Lukeho párek. Ten je nějaký malej, ale. To Jako tak Lukeho párek. já jsem to dělal podle reality, takže.
Je to celkem dobrý, kámo. To si dá taky, vole. Jakože jo. Ta slanina tam akorát dává, že taky akorát i slaný. To jsem ani nečekal, kámo. Je to dobrý? Kámo, jako fakt jo. To fakt dobrý, kámo. To je krásně i slaný. Jdem papat, ne? No.